Dragon Buster je hra na NES, kterou právě spouštím. Zjistil jsem, že je i druhý díl. A to bude plošinovka, jsem myslel, že to bude něco komplikovanějšího, ale už to vypadá jako plošinovka. Takže uvidíme. Start, a ještě to vypadá jako nějaká automatovka. Obrázkem. Tak uvidíme, co... Tohle je hodně jednoduchá mapa teda. Já už hru, já jsem se posunul. Na rozcestí. A teď jestli chci nahoru nebo doprava. A půjdu radši tady do hory. Ušinovka. No, divný sekání, ale uvidíme. Mě to zavřelo. Můžu se vrátit, co je tohle? Drak? Aha. Je, asi proto jsem Dragon Buster. Nebude jen tak na jednu ránu. Můžu dělat ještě něco jiného. Můžu skákat. Skejbnout se, když držím. Tak nic. Takže to je nějaký boss souboj hned na začátku. A je po něm. Jsem z něj dostal. Dejte mi to. A to nemůžu vzít. Hele. Co to? Počkat, jak to, že jsem vyskočil tak vysoko? To asi samo. Protože... Právě skáču, já jsem dal dolů a ono to vyskočilo nahoru, to jsem měl asi počkat jenom. Ono samo se to udělalo, no dál, vidíme. Tak je to pejr modrý. Můžu jedině spadnout. Nějaký zomboid. On nejde zabít. Musí, když bliká. A nebo taky nemusí, to je taky pravda. A zřejmě nejde. Je to trošku splašený, tady ty netopíři třeba. A je, už jsme zase u toho. Chvilková nesmrtelnost, nemám ji tady. A mě vyjede, tam je ten nosorožec, nebo co to je. A je to, že jsem předtím vystřelil. To bylo jenom, jak jsem sebral tu věc. Tohle. A já tady mám teďka tohle zomboida. Pěkně. Co mě klidně projede. No, odešel. No, a tenhle mě teďka dodělá. A on neodešel. To bych chtěl moc. Hele! Jsem to udělal? Musím mačkat v obě tlačítka a někdy vyletím. Ne, to bude nějaký jednodušší. A nebude. Musím prostě mačkat v obě tlačítka. No a co tady s tím mám jako dělat? Koukni, seknu. Koukni. Seknu. Mám tři životy. Životnosti. Tak teda nevím, no, zatím to nevypadá nic moc a game over, no. Chvilková nesmrtelnost. Chybí tam zase. Bylo to krásně vidět, jak on mnou prošel a celou dobu mi ubíral. A jsem nemohl nic. Ale to ovládání ještě neumím. Jak to, že hraje, ne? Start. Aha. Tak tam už nejdu, já jdu tamhle nahoru, radši do hradu. A když mačkám obě tlačítka najednou, tak můžu skočit vejš. Je to nějaký divný, moc se mi to nezdá. Ježiš, tady je taky nějaký boss. Ne, tak to není boss. Dobrý, byla jenom nějaká mumie. Teď tady bude boss. Mačkám dvě tlačítka a teď. Mačkám jedno tlačítko. Taky vyskočím občas. Ale prostě náhodně úplně. Co ty dětku? Co mám zabít? Tak teďka nebudu nic dělat. Asi mám? Mám to prostě sebrat. Takže skákání, když dávám do strany a víckrát skočím. Tak někdy to udělá dvojskok. No, teďka mám jeden ten svitek, takže jednu střelu, kterou nevím, jak hodím.
předpokládám. Tady je dědek, tak já na něj hodím tu střelu na obě tlačítka, ne, dolů a skok. Dolů a skok to hodilo, no. Jednu ránu. To mi opravdu pomohlo. Jsem ho zabil tím, že jsem do něj vlez. Takže takhle tam... Já tam vyskočím i takhle, to je nějaký double jump, ale... Normálně to nejde. No tak já nevím. Jo, počkat, skočím a držím. Aha! Skočím a pak zmáčknu a držím. Já nemůžu skočit a skočit, ne. Musím skočit, skočit a držet. A tak už umím skákat, no tak aspoň něco. Ne, mě to žere! Divný nepřátelé jsou tady teda. Nejlepší je ten had, jako normální jediný. Kolik do toho chce ran jako? No, mám málo životnosti teďka a tady nemůžu ani chvíli si vydechnout, vždycky něco přiletí. To je další boss a to mě se dodělá. Tak po něm. A jdu pryč, a jdu pryč. Uf. Něco mi to doplnilo. Tak zpátky nemůžu, takže můžu jít do dalšího hradu. Ne, to je hřbito. Tady se zavřou dveře a bude tady nějaký boss. Kostlivec. Já se bojím. Mácha, mácha, mácha. A chcípnul, ani nevím jak, zase se mu spadnul na hlavu. Skok a držet. To jsem si sebral, nic mi to nedal. No, tak čekám na něj, on se stejně rozjede jak turbo. Tady můžu spadnout, takže tam radši spadnu. Ježíš, on jde za mnou. Tak to jsem nečekal. Tak je sice pěkný, hele, náš tady známej. Nic nemůžu házet. Možná kdybych skočil, ale on pouká i nahoru, jo. On si pouká kam chce. A kdy chce? Možná kdybych skočil za něj, tak bych ho mohl mlátit dozad, a to asi byl prostě. A nebo mu stačí skočit na hlavu a on umře prostě. XP jenom jsem dostal, to je asi místo skóre, k ničemu jiným to nebude. Ježiš, tenhle ten turboježek. Počkat. Já můžu běhat. Když dám dvakrát dopředu, tak běžím. No jako skvěc. Já mu skočím rovnou na hlavu, protože to nemá cenu. Asi to nepomáhá. No jako opravdu nevím, jak proti němu mám bojovat, když on náhodně seká, kdyby měl aspoň nějakou sekvenci, že pětkrát sekne a pak čeká. To je úplně náhodný. Tak jako nevím, co tady proti tomu mám dělat, co to je. Já žiju? Co to bylo? Ne, to jsem byl asi umřený. 10 000 high score, jo. Jsou normální. Já bych rád, aby mi to tady ukázalo, jak to mám hrát, protože mi to přijde nějaký celý divný. No, tak mi to ukažte, schválně, jsem na to zvědavý. Tohle hraje počítač, no tohle vidět nepotřebuju, tady umím chodit ještě. Teď se ukažte. Takže on jde a jde zabíjet. Skočí mu na hlavu. Prostě na Karla ho zabije, ještě tam nechá ten svítek. Co to mělo znamenat? On skočil na hlavu dobrovolně. Ještě se podíváme jednu. Třeba mi to ukáže jinou ukázku. Hrobaři. Tady budou kostlivci. Kde to je ten kostlivec? No, co to je? No prostě
To není žádná ukázka, tady jde do zdi a nic nedělá. Aha, no, tak... Tak tam udělali, že pustějí hru. Náhodně to skáče a jde to do strany a... Takže z toho se nic nenaučím. To není ukázka reální hry. Tak já půjdu sem dolů. Ale to teda... Netuším. Já jsem myslel, že na to bude nějaká taktika, ale vypadá to, že možná bude, že jo, ale nemůžu vědět, no, tady spadám, skáču. Tak jako opravdu tohle to nechápu. Tady dostanu jednu střelu, kterou můžu jednou někam střelit. Mně přejede prase, nebo co to je? To vyjede. Taky broukou pavouk. No, tak do tebe střelím. To je sice hezký. Asi jsem ho zranil. Tak skoč mi na hlavu, udělej, jak to můžu zabít. Ten se kdo zad. Je tady zavřený. To je nesmyslný boj? Nerozumím tomu. Tak bude turbo prase, že jo? Ten možná šel porazit, kdybych se trošku vrátil po tom druhém seku. A z životnosti, tady už je konec, takže je to poslední. Skočil jsem mu na hlavu, já vím, že to nemám dělat. Tak tohle jde mimo mě. Tomuhle opravdu nerozumím, takže pro mě to nemá smysl hrát, ale podíváme se na YouTube, protože... Tohle nechápu. Potřebuju to pochopit. Si na YouTube bude to pauznout tohleto, ale to tam bude něco dělat, nějaký zvuky. Dobře, takže já vyhledám Dragon, jak se to jmenuje, Booster Ness. MSX to nechci. Je to jenom na NES? Arcade game. Aha, to vypadá líp. NES, tady. Průchod, 30 minut. Takže, zapnu to tam. Tohle to asi takhle nějak vypnu, nebo když tam dám tohle? Čiže reklama. Čekáte, abych tohle to aspoň skryl. To bude hrát na pozadí. Tak, ukažte se. Kdyby mi to jenom nešlo, ale já vůbec nechápu, jak tam nevypadá, že... Co to je, ty stupidní reklamy? No, takže on jde někam. Běží. Co to bylo? On si to ani nevzal. Jo, on zapichuje nožem dolů. Dobře. Zapichuje nožem dolů. Tak proto jsem ho někdy, když jsem mu skočil na hlavu, tak jsem ho zabil, ani jsem nevěděl jak. No, kdyby k něčemu tam byla ta ukázka, jak to samo hraje, že jo, a ukázalo mi to, že to tam má vůbec tenhle útok. To bylo lepší. Vlastně, kono, že jo. No, ale on to hrál 30 minut v tom videu. A... Přitom běžel jako blázen. Celou dobu. To musí být pěkně dlouhý.
Já půjdu taky spodem, když on šel spodem. Já... Nepůjdeš mi čekat, skočím. Měl bych si to nejdřív vyzkoušet, jak se to dělá, že jo? Ještě vyskočím. Skočím, seknu, držím sekání a dolů. No jsem na to zvědavej teda. Prase padalo. Poběžím, ono se toho tady totiž méně spavne asi. Tam je zase tenhle. Nějaký gryf. Protože to nezabilo. Nějakou větší životnost. Tak. Tohle byl nůž dolů, ale vůbec nebyl vidět. Nějaký splašenec. Všechno je tady splašený. I já. Gandalf. Tak. Jsem na něj mohl vystřelit tady tu střelu. A jdu na hroboži, na pohřebiště a tady. Odsaď jsem se nedostal. Teďka už. Vím jak na to. To jsem si myslel, že vím jak na to. A kam má to? Asi to není. Kdyby ho to zabilo hned na jednu ránu vždycky. Zaběhni se. Kostlivec. Toho dal na jednu ránu. No já neumím ani vyskočit. Skok držet a dolů, tak. To je šílený to skákání, proč ten double jump? Já musím rád a tady nemůžu čekat, protože se tady začnou objevovat. Je normálně udělaný double jumpově, jako vždycky. Od bossovi k bossovi, no, tak to bys měl být jednoduchý. Nemůžu nic dělat, protože se mě tady takhle přehazuje. Teď jsem měl chvilku, že se mohu dát nůž dolů. Takže jsem díky tomu dál. Jdu zase do hory a pak budu asi v jiný mapě. Co to je? Ježíši Maria, tohle je boss teprve. On nic nedělá. Au! Se nepomůže ho takhle zapíchnout. To se nedá, to skákání. Kdyby to aspoň vždycky fungovalo, ale... A si musím trefit, abych ho naštval. A začal... útočit. To je strašný, to skákání. Úplně normálně, tak proč mi to nejde furt? A ho zabil. No, to je zvláštní hra teda. Tamhle nahoře jsem ještě nebyl, tak půjdu nahoru do nějakých šutrů. Jasně, spadnu rovnou na toho bose. Ten boj je divnej. Jsem nějaký flex jsem jenom viděl. Hele, doplnilo mi to životnost, aspoň tak. Taky moc často u takových her nestává. A nejenom u takových. Sakra, když padám dlouhou chodbou dolů, tak tam házetnu pod sebe. Divně splašený je to. Pravdu, že jo. Ale teď je zase nějaký nový hrad. No, tam už jsem byl. Můžu se vylít nahoru, teď budu týden skákat z toho lana. Tak, týden uplynul. Co je za zvuky, to je ve hře nebo někde venku? Budu doufat, že venku.
Ani nevím, co to je, jenom běžím, sekám, zametu to, anebo mě to zamete mě. Ani žádná animace umření prostě zmizí. Kudlu dolů jsem chtěl dát, ale to tudy asi nemám jít, jo. Jdu blbě. Bude boss, ale jdu blbě. Když zabiju, tak zjistím, že to nikam nevede. Kudlu dolů. Měl nic udělá, když... No, tak hlavně, že je po něm. Já neumím ani vyskočit. Kdo tohle vymýšlel? To. No jít říkám, že tady nic nebude. Tu střelu si nechám. Co mě kleplo, když jsem šel doleva, něco mě kleplo. A hodilo mě to na něj. Život. 55 životnosti, no. Přeskočíme. A zabijeme draka. Nejdřív ho teda odpálím. Doufám, že ho to trefilo. Vypadá, že změnil barvu. Jasně. A kam až to? To nebyl poslední, sakra. Aspoň, že mě nezabijí pád vejšky. To se mi teďka zdálo, že z toho... liány nebo z toho řetězu, že slez dobrovolně sám jdu pryč. Kdyby nechcíp, tak jsem chcíp. A jdu dolů, protože tam je něco novýho. Čtyřpatrový barák. Půjdu doleva, jo. Byl nový nepřítel. A teďka nebudu skákat, a jenom dám na stranu, jestli z toho se skočím. Jo. Týden budu padat dolů a polezu tam znova. Tak ještě jednou. Máme času dost. Tak ještě vejš vylezu. Tady bude boss, který mě... Ale já jsem dostal nějakou životnost. Jen prostě. Musím rychle udělat hop hop. Hop hop. Hop hop. Když udělám hop hop, tak už to nejde. No. Já ho radši zabiju, nebo mi vleze dozad. Ano, tohle zabiju. Hop hop. Tak, se to možná naučím. Tak je, kam teď? Půjdu nahoru radši. To vede zpátky, to se mi moc nechce. A vypadá to tady bosově. Tak sem jdu. Pravdu. Hop hop. Já jsem nezmáčka, jsem mačkal skákání. Jsem ho zastřelil, ani nevím, že jsem to měl. Ale asi se tudy má jít, no. Tak asi jdu dobře. A nebo teďka zase spadnu zpátky. Druhý boss. Ježíš kostlivec. To bych nestihl. Když mě zamete tím mečem, tak... Mě zajímalo, kdybych sebral druhý tenhle svitek, jestli bych... Ježiš, já tady nemám chvilku klidu. Jestli bych měl dva. To je bezpečnější. Tudy asi... No, kdybych dvakrát skočil a nechcete mi říct, že to budu muset dělat. Já nemůžu... Můžu dát dolů. Že to budu muset celý obcházet, abych tam proskočil, to doufám, že ne. Tohle někam vede. Ale možná tam byl nějaký... No tak tohle už asi nedal. A to dal? Uf, ještě jsem měl tu střelu a štěstí. Tak, teďka jdu do hory. Určitě na někoho mě zase pošlou. Na bose. A on má jiný vohínky. Aspoň myslím. Já minule měl... Takový plamenomet, jo? Teď to má vodínky, no a já jsem tuhej. On se mě bojí. No a přesto mě sejmul.
Au. Ještě jednou. Když se naučím pořádně skákat, aby to dělalo to, co opravdu chci. To bude lepší. Tady měl být drák. Tak. Zabito. Že ho to nezabilo, musel jsem ho ještě majznout. To není řešení na všechno. Není asi úplně ultimátní, že všechno chcípne. Počkej, teď mi to jde. Teď už je to skoro, jako kdyby byl profík. Zaběhnu se, skočím na kostlivce, teď se mi tady pohází trošku. Tak, tohle nevím, k čemu si beru vůbec. Mám jednu střelu, to si schovám. Teď jsem mohl zase skočit nahoru, ale dvojskokem bych musel. Musím někdy zkusit. Tak, rychle pryč. Teďka se mi to povede, když tady není žádná cesta. Proskočit. Ježiš, tohle bose nemám rád. No, mě tam nenechá. No a stejně už je po něm tak. Taková hrozně rychlá hra tohleto. Někdo tady bude, já vím. Boss. Trefil jsem mu do nohy. Já nemůžu zapíchnout. To je plamenometčík. To bude chvíli plamenometit. Já s tím nic neudělám, teď jsem mu asi zapích. No jo, on strčil hlavu do mýho meče. Dobře. To by mohl udělat častěji. Takže já to vemu tady kratší cestou tentokrát přes pohřebiště. Takhle se to dělá. Boss ne boss. Stěduju, všechny převálcuju, no, až na tohle. Tohle nevím, jak se mám zbavit. Naštěstí šel jinou stranou. Tak teď už tě stačí majznout, no. Myslím, že mi to nepřidává ani expy tady ty věci, co seberu a k ničemu nejsou. Ani nemrk. To bylo rychlý. A mám plno. Takhle se to musí dělat. Jsem si byl jistý, že tam bude konec, jo, když jsem teprve na začátku. Nesmysl. Nechci, i když tam určitě musím. Půjdu sem. A tady možná i víc východu. Teď se to dozvíme. Jo, mám dvě střely. Protože já můžu udělat malej skok. A nůž taky dolů, ne? Ne, vypadá to, že ne. Ale zdá se mi, že díky tomu chcípnu, že jsem dal ten nůž dolů. I když jsem udělal malý skok. A tady není chvíle na to něco si vyzkoušet. Ne. Já jsem si vyplýtval střelu. A radši pryč. Tam teď. To vemu asi horem, tam to znám. No, já jsem připravenou kudlu. Vyplatilo se. Hele, já mám sekeru. Mám dole sekeru, co to znamená? Ale furt mám meč. Můžu asi jednu hodit nějak.
Proč mi to nedalo dolů? Podle, no teďka. Konečně. Životnost, paráda. Mně se zdálo, že minule jsem do něj musel dát na 3 rány. Toho velkýho. Půjdu dolů. Jsem to nechtěl. A hlavně je, že jsem pryč. No a je tady zase drak, takže já do něj střelím ty dvě. Já žádný nemám už, já jsem všechny vyházel nějakým omylem, ježiši. A mám tu sekeru, jak ji mám použít? Použij tu sekeru pro boháňa. Ne, prostě ji nepoužije. Je zbytečný, to nepotřebuju. Dej hlavu zase do mýho nože. Jsem ho trošku zapíchnul. Zdá se, že úplně mu to nevadí. Ale mě to vadí. Mě zabil. Jsem jasně viděl, že jsem ho několikrát píchnul. Ještě jednou. Měl jsem sekeru, nevím k čemu. Zakuchával jsem ho dolů, nevypadalo, že ho mu to vadí. To byl profesionální chmat tohleto. Takže tenhle potřebuje 2 rány vždycky. Vím, že na tom videu prostě... On není asi taky skočil vždycky. S tím skokem se stejně nedá nic jiného dělat. Teď jsem ho mohl zamáznout, jednou seknout tím nožem ze zhora a pak prostě zepředu a je po něm. Tam zkouším 2x ho spíchnout ze zhora. Zbytečný. Bude kostlivec. Ten zmizel okamžitě. Tady jsem chtěl nahoru. Tam by třeba možná nebyl žádný bonus, to pochybuju u této hry. Teďka by se mi to povedlo. Čivu seká, ten někdo přijde ze předu, nepřijde. Co to má znamená tohleto? Prostě běžím rychle, aby se tam nikdo neobjevil. A pak skočím na buse. Bude se drák. Na hlavu mu neskočím, tak nemusím dávat dolů. Střelím jednu. Ono mu to nic neudělalo, nebo to jenom nebylo vidět. Že to nebylo vidět, ano. Zkusím takhle usekat, no. To je bezpečnější, než tam zkoušet něco zapichovat ze zhora, když se stejně bojí. Já se chci dostat do druhého. Nepřestanu, dokud nezabiju druhého draka. Tak. Řešeno. Tady asi nemám chodit, protože tady chodí ty zombie, před kterýma není úniku. Nejdou zabít, což je taky dost divný teda. Když je přede mnou, tak co s ním mám dělat potom? Toho. Tamhle je pěkný ukazatel expů. A bohužel je to jenom skóre. Jsem čekal, že se tady bude nějak vylepšovat nebo něco. Majznout a je po něm. Tak. Co to je za oko? Neměl bych ho nechat odjet. Si měl, ale neudělal jsem to. Zpátky jako vždy nechodím, protože tam bude 10 životů a nesmrtelnost, takže já si to vylezu ještě jednou. Tak. Zjedu se. Sežeru. Ose, úplně jednodušeji než normálního nepřítele. To
prčic. No, tenhle je mnohem těžší než ten boss, když se mi ho povede. Teď jsem to jaksi nestih. Mle vedla ještě někam cesta. To už se nedozvíme, takže teďka horem radši nepůjdu. Už nevím, co mě tam čekalo, ale moc nadšený jsem z toho nebyl, tak půjdu radši tudy. Ježišmarja. Co jsem to udělal? Vlak nějaký chmat. Jsem dal kudlu jako dopředu, nebo to jen tak vypadalo? Nevím, a nemůžu si to tady hlavně nikde vyzkoušet. Já jdu dolů. Minule, když jsem s tím nepočítal, tak jsem padal dolů a vždycky jsem někomu spadl na hlavu. A teďka, když s tím počítám, tak nikomu na hlavu nespadnu. Majznout a je po něm. Sice se mu odrazím od hlavy, ale pak ho stačí hned klepnout a je po něm. A tady bude boss. Takže jednou do něj střelím, pak ho rozsekám. Žádný skákání s nožem ze zhora. Když střelím do něj, tak blikla mu noha. Teď on se naštve, ne? Takhle budu sekat. A je po něm. Žádný vymýšlení, blbostí. Pohodička. Takže jsem dalším. Nahoru, doprava. Když půjdu horem, tak půjdu přes tři. Když půjdu dolem, tak půjdu taky přes tři. Takže je to úplně jedno. Ale tamhle půjdu nahoru. Hlavně nechtěl jít přes to pohřebiště, jenže musím. Tam musím, ať jdu kam jdu. Oho! Chci přes pohřebiště a on je tady už teď. Kostlivec. Tak. Mám nějaký kompas. Já nevím, jak se to používá. Hele. A já mám inventář, já si to můžu měnit. Tak co, když si vemu tohle tu lampu? Použiju ji. Aha, ono to hodí v ohně. Když vemu tohleto. Použiju to. Tak zmrazím obraz. A když tady tu hůlku. Tu si nevemu, jo. Tak. Použiju hůlku. Nějaká střela. Kolik mám života? Plno. Super. Tak já půjdu tady horem. První level. A zase. Já když skočím a dám šikmo. Tak já nevím, jak jsem to udělal. A teď? Jo, já skočím, dám šikmo a píchnu. Skočím, šikmo, píchnu. Ale když skočím vysoko, tak to hodí ten nůž pode mě. Skočím málo, tak to hodí nůž dopředu. Jsem sebral nějakou flašku, to bude možná životnost. Teď já mám plno, takže to zkoušet ani nebudu. Ty silnější! Proč mi to teď nic nedalo? Asi můžu vybrat jen tohle? Nic jiného nemám. Co to znamená? Tam musel vyjet. Aha, ta flaška se mi hned použije. Tak já ty se budu skákat jenom takhle rovně, ne? To je lepší než tím obloukem ze zhora. Takový rychlejší bych řekl.
žiju. Jsem živej na 100%. Jdu co nejdále rychle pryč. Nepůjdu nahoru. Teda, jestli mě to donutí, abych šel nahoru. Já tady asi chodím furt dokola, ne? Takový pocit. Asi jo, musím nahoru, podle mě. Bude bludiště. Co ten kompas, že by mi ukazoval nějakou cestu? Tak tohle slepí. Tak to bude bludiště. Tak to se mi nelíbí. O, já jsem dokázal naskočit. Kompas, on mi ukazuje. Takže mám jít tímhle směrem, podle ní. Sakra, když jsem se teďka už naučil tady zapíchnout to ze zhora, no nemusím tudy. Mě to ukazuje takhle blbě. Teď, když jsem ještě měl naději, když už jsem se konečně naučil trošku bojovat a měnit zbraně. Teďka už zase. Hele, exit. Jo, ono to ukazuje tou bílou šipkou, jo, já myslel, že červenou. Tak jak jsem šel úplně na druhou stranu. Boss tady bude. A já nic nemám asi. Mám jenom tohleto. Já to použiju. Trošku ho to provařilo. Je normální. Co to má znamenat tohleto? Ještě jednou. 128 životnosti. Asi každým levelem se mi dává víc životnosti a pak je to proto díky tomu těžší ještě. Tak. Zapích mečem do ksichtu. Rozběhnu to. Skočím meč do ksichtu. Gandalf je tuhej. Byl tam. Padal přede mnou. Sice už za obraze. Ale pořád jo. Tak. Takže jdu do tohohle pohřebiště. Budou zase ty. Se to zase mi to nevyšlo. Ty kostlivci ne, ty taky, ale... No, nestíh se otočit. Ty mumie. Na sakra. Zmizel? Nebo naboural do těch dveří a zmizel? Nebo zmizel jenom tak? Ale ten mumiák tam otravoval furt. Ale tady je boss, tady nemusím vlastně. Tohle, na tohle nic nebudu používat, protože to je první boss, ten by měl jít zabít úplně jednoduše, že jo. Tady takhle budu sekat. Nechám se spálit klidně. Tak a je tu hej. To samý by mělo fungovat ještě možná na druhýho, ale na třetího bych vyházel všechno, co mám. Zkusím to takhle. Jestli mě ten druhý zabije. 128 životností. Teď možná, i když něco seberu a použiju, tak mě to třeba tu životnost zvýší. Nebo ty životnosti, no, to se nedozvím. To byl výpad přímo kostlivci do ksichtu. Zomba. Tohle kuře zmizelo radši. Gandalf. Hej. Tak rozseběhnu to. Tím pádem přeběhnu i tu zombie, ona nestihne se vyhrabat z země přede mnou, takže ji přeběhnu. Teďka bude hrádeček, potom něco a pak boss. To asi nešlo přeskočit. Snažil jsem se.
ale moc mi to nevyšlo, bouchnul jsem se ostro. Tam nejdu, tam je někdo. Půjdu sem. Kompas nemám, takže nevím, kam mám jít. A teď by to ještě nemělo vadit. Kostlivče, blbej, no, teď jsem kvůli němu vyplejtval. To je právě blbý, že já když dám dolů a vystřelím. Co to je? Já jdu pryč. Tak použiju tu zbraň, jenže stejně tak, nebo tu věc, kterou mám navolenou tamhle, jenže stejně tak. A použiju, potřebuju použít to sekání tím mečem ze zhora dolů. No, to je přesně ono, že jsem na zemi. A nejenom ze zhora dolů, ale i dopředu, když chci píchnout. Tak musím dát šikmo dolů, no. A když náhodou v tu chvíli jsem dole, tak použiju to, co mám tamhle navolený, což teda vůbec nechci. Tady bude ta 3 km dlouhá věc řetěz nahoru, ne? Já ani sám sebe neudržel. O, stalo by to bylo asi jinde. Mám málo životnosti, to není dobrý. Jdu dolů. Tak do toho bose, jestli se k němu vůbec dostane. Budu muset všechno vystřílet už teď, protože já jsem nějaký pokraj smrti. No to vystřelím jen tak. To je přesně ono, no. Dávám dolů ten meč a ještě dopadnu na zem a vystřelím to. Protože mačkám víckrát, aby to ten meč udělalo vůbec. Takže teďka chci všechno vystřílet radši. No, když mám polovinu, to zase není tak zlý, já to nejdřív zkusím. Ne, neskusím to. Si na něj tohle. Zemětřesení. Si vemu tohleto. Hodím to na druhou stranu, ano, to je geniální věc. V ohně. Podívu na draka, on blikal. To jako ubralo. 11, já to neudělám. Zázrak. Uf. No tak u třetího každopádně končím, protože když jsem viděl tenhle průchod, tak 128 životnosti, jo. Já jsem musel něco sebrat, abych si zvýšil tu životnost. Možná ty lahvičky, které zvyšují i normálně. Aspoň se nemusím bát, že teď, ale když je tady na bose. Třeba se má chodit i na ty nepovinný, abych si tady nazbíral věci, že? Ne, já si to nebudu vybírat, abych to nemohl vyhodit. Doprčic. Když se mi to nepovede, no jasně, takže já jdu pryč od něj. Už ještě žije. Vyštít. Si nemůžu vybrat, no. To mám asi jako už použitý ten štít. Musím se tady vozím po jeho meči. Naštěstí během toho, co si mě tam přehazuje, tak ještě můžu občas máchnout. To trefí. Kam teď? Já půjdu doprava. Čekat, co kdybych to takhle přeskočil. Ani ho to neodsune, když na ní máchnu. Smysl. Turbo prase. Já musím opravdu jinam. Nevím, jestli mi ten štít nějak moc pomáhá teda. No tak tudy taky ne, potřeboval bych ten kompas. I když asi ne. To asi moc nepomohlo. Kudy jsem přišel, jestli tudy nebo ze zdola. Asi zjistím brzo. No. Takže tudy jsem nepřišel.
Uf. No. Už mi to nějak nejde. Ježíš, tenhle ten nožář. Skončil hned, ale hitnul mě. No a tady... Bude tady někde to bludiště? To asi tady nebude. Ne, já nechci přemýšlet. Chci zabíjet, dostal jsem životnost. Nemám se na ní utíkat snad. Rozběhnutý. Hezky. Klíč jsem dostal. K čemu? Ježiš, tenhle ten... Jedna rána do něj stačí a přitom tam pouká, když se nechá rozblbnout. Životnost, hurá. A to málo. To je málo. Nevidím to dobře. Tak. Doplňte mi, doplná. 80, jako dobrý, ale málo. No, tady ještě budou zombíci. Ne, ježiš, tady bude to budiště. Tam nepůjdu. Půjdu rovnou jinam. A ještě půjdu úplně jinam. Půjdu sem. A tady rovnou vylezu do exitu. To mi ubralo. Hnědá flaška ubírá, jo. Tam jsou i zlý věci, no to jsem netušil. No tak to je ještě horší. Nestačí, že jsem na tom špatně, ještě sežeru nějaký jed. Utíkej, tak. Se nestíhají spawnovat tolik. Sakra. Jsem asi neměl padat. Exit byl přece nahoře vpravo. Tak půjdu úplně nahoru a doprava. Ale to nebylo, myslím, úplně vpravo. Bylo někde tady. Tak kdo ví, kde já jsem teďka. Zkusím to sem. Hodně dlouhá chodba. Sakra, hodně dlouho budu padat. No tak tady jsem v háji, tady všechno vypadá úplně stejně. To zkouší. Broukohousenka. Co jsem si sebral? Ničemu. Tak sám se přichytí na ten... Řetěz, já teda půjdu sem, i když vím, že jsem to nešlo předtím, ale tak teď to může být třeba jiný. Ne, nejdu tam. Hezky si foukni, ještě si foukni. Tak, hele, exit. Samozřejmě, že byl jinde. No a boss, no, tak ten mi dá, když mám polovinu životnosti. I když na něj všechno vyházím, tak to bude k ničemu. Mám něco jinýho. Tohleto. Pak už si nevemu nic, tohle jsou nějaký věci, které mám. Ne, počkej, když tamhle tu lampu jsem mohl taky hodit, jak to, že teď nemůžu. Jo, protože ještě byl použitej ten efekt, který jsem hodil. Tak, to ještě použitý, tak. I zabijí. Ono mu to nějak to nezmrazilo, jak jsem čekal. Umři. On umřel. Já jsem ho zabil. Dostal jsem se dál. Třetí kolo jsem dokončil. Co se děje? Ženská. Jsem zachránil ženskou. Proč bliká? Už jde? To jsem teda nečekal. To byla hezká cutscéna. No, soupeřit s dnešníma cutscénama, to vede někam úplně mimo obraz. Budu třeba si to posune potom, jestli to ještě přežiju. 144 životnosti, to bych mohl se ještě dostat do další části. Modrý drák. Kompas. A mít doleva nahoru, jo, se mi nějak nezdá. Jiný barvy. Už dolů. Dál.
druhý kompas. Tohle není to, že bych na to mohl skočit. Aha, takže tady chodím od bose k bose. Od bosovi k bosovi. Vzít si můžu jenom tohle a tamhle ty další věci, ty prostě mám. Asi už použitý. Sekera, takže nevím proč sekera, když mám meč. Asi jako, že mám účinnější sekání, což se mi teda nezdá. To bylo jeden boss za druhým, ale šlo to. Tohle bylo dobrý. Aspoň tam neotravovali tolik ty ostatní. Ale teď se to někam posune. A já nevím kam. Tak doleva, tam nevidím. Tak jdu doleva. Jdu nahoru. Tam mi ukazuje kompas, když pořád tomu nějak nechci věřit, že by mi to ukazovala ta bílá šipka. Takže to nikam nevede. Stál jsem tady. Ještě to někam vede. K dalšímu bossovi. Takový. No, jedna rána, dvě rány, tři rány. Dokonce tři rány. A teď zase můžu být silnější. Přitom mám tu sekeru, že? Že by to mělo být. Hodil jsem kudlu dolů. Ale nemůžu ji držet, nevím proč. A nevím, já ten kompas nechápu. Já jsem říkal, jak chodí doleva. Proti pravidlům plošinovek. Tak ta scéna s těma, s tou ženskou byla taky obrácená. A dolů tentokrát, to nikdo nebude čekat. Dostal jsem životnost, kdyby to byl jet, tak ho ne sežeru. Pni, umlátil ručně, než na něj zkoušet nějaký skoky. Ne, ten bude střílet kuličky. To je zase nějaký bludiště. Kompas ukazuje furt stejně, když jdu nahoru. Já nevím. Co to má znamenat? Na mapě bych měl jít doprava. Přesně naopak. No a životnost. Paráda. Teď bude vraždit normální nepřítel ještě. Se Gandalf. Sekerky, co jsou ve skutečnosti nože. Tři střely. To by bylo dobrý na bose, ale... Tak co ten kompas krucinál? To ukazuje nějak šikmo. Bych řekl, že ta červená, to je... Proč bych měl chodit za bílou, ale... Ale počkat, teď se to změnilo. Teď. Takže sem mám jít. Možná. Ne, tak to bude na druhou stranu. Opravdu to bude za tou bílou, asi v téhle úrovni bych řekl. Mě to skočilo, ne. Ale já můžu jít doprava kudykoliv. Třeba tudy. Tady není boss. Už jsem byl na něj připravený. Jaký není boss? Není. No, mohlo by je to aspoň odhazovat. Teď je to pode mnou vlevo, bych ukazuje. Ta bílá. Tam žádná cesta nevede. Já jsem z toho zmaten. Je přece divný, aby udělali... Já půjdu za červenou, já tomu nevěřím. Nic. No, měl bych tomu věřit, když už... Počkat. Co to změnilo? No musí to být za tou červenou, jo. To je nesmysl, když se takhle otáčí. Kdyby to ukazovalo bíle nahoru, to nemůže teď ukazovat bíle dolů, když jdu dolů. Takže to musí být za tou červenou, předtím to bylo nějaký, nevím. Jsem přesně viděl, že už skáču blbě. Takže já musím doleva. Počkat.
Vrnul tudy. Tak teď jsem se rozhodl, že ho nechám utíct. A on zrovna zastaví. Tak červená doprava nahoru. Tak jdu sem. Tady už jsem byl určitě. Nebyl. Jsem tady nebyl. Dokonce to ukazuje, že jdu dobře. Podle mě. A exit. No, za červenou. Na životnost mě nějak ubejvá, mám polovinu, to není úplně... Hele, co to je? Nějaký vrata, mám tam jít. Asi tam jdu. Klíč jsem dostal, teda použil. Aha, tam bych nemohl. Jo, tím jsem to obešel a zkrátil si to, to je dobrý. Já mám nějakou obruč ještě. Dvě obruče dokonce. Knížku, jsem všechno nabral. Počkat, co si můžu vybrat. A tak to jsou všechno pasivní věci, které buď jsou pasivní, anebo je potom použiju tady na té velké mapě. Ne, nepoužiju už nikde, protože tady skončím. Tohleto. Ale to nejde. Hrdelník nepoužívat na hlavního bossa. No a teď to už je to na mě. To nedopadne dobře, to nedopadne. Ne, tak daleko jsem byl. Game over do prčic. Hodinu jsem to hrál. Myslím, že to stačí, protože zase je to jedna z těch her, kde nemám vidinu toho, že bych se mohl dostat dál. Protože tady ty boje u toho hlavního bosse, ty jsou takový o náhodě podle mě. Aspoň v tom mým hraní. Takže grafika je hrozná. Hratelnost. Taky nic moc. Vadí mi tam to, že jsou tam náhodně se tam generují ty nepřátelé. Takže a člověk nemá chvíli klidu, protože když si chce zastavit a něco si vyzkoušet, tak to prostě neudělá, protože hned se tam začnou objevovat další. Takže jediné, co musí dělat, je rychle se rozeběhnout a běžet rychle pryč. Do exitu ideálně, protože když jdu pomalu, tak tím více tam spawnuje těch nepřátel. A když běžím, tak ani ten zombie se nedokáže vyhrabat ze země přede mnou. Takže já ho přeběhnu a neblokuje mě a ani nejde zabít, tak já nevím, co to je za nepřítele, jako co s ním potom. Mám nechat, aby mnou prošel a ubral mi půlku životnosti, nebo co? Nebo odstrkávat až nakonec a pak tam blbne se mnou u toho bose? Nevím. Ty boje jsou hrozný v tom, že prostě já nikoho, když má někdo větší životnost, když je na jednu ránu, tak je to v pohodě, a když má větší životnost, jako ta velká žlutá mumie s kijem, nebo co to bylo, tak já do něj seknu a on jde pořád za mnou, takže já musím dělat krok zpátky vlastně a otočit se zase a zase seknout do něj. A když to neudělám, tak on ke mně stihne doběhnout a zabít mě. A mám dojem, že v těch dalších levelech jsem do nich dával 3 rány, takže tam jsou asi ty nepřátelé těžší. Trošku mám takové pochybnosti, jestli to nebylo něčím, co jsem sebral a od té doby jsem byl slabší, třeba tu sekeru. To vypadá, že seberu sekeru a měl bych být silnější podle mě, ale třeba je to i v obráceně, když tam můžu sežrat jed, který mi ubere životnost. No celý level je si skládaný z takových malých bosů, na který většinou stačí jednou je píchnout tím mečem, když se mi to povede ze zhora dolů, anebo šikmo, že píchnu dopředu. Až na toho draka, do toho musím jednou píchnout a pak ještě seknout, abych cípnul. Ale kdy k ním skočit, protože to nevím, to jsem vždycky jenom prostě skočil a doufal, že mě nic pořádně nezabije, protože oni ty útoky dělají náhodně. Takže si to nejde nijak načasovat. A proč teď nehraje demo? Hele, já se můžu připojit. Ještě potom vyzkouším teda. Kam se připojím. No a nevím teda, jestli z každého bose něco vypadne, z tohohle malého, ale většinou z nich vypadne nějaká věc, která je nad nima. A já si můžu vzít. A jsou to dva druhy věcí. Buď je můžu používat, když si hru pauznu a vyberu si, když jich mám víc, kterou chci, tak potom, když dám dolů a zmáčknu, tak tu věc použiju. Většinou je to nějaký útok. A nebo třeba zkamenění nepřátel tam bylo taky. Což na hlavního bose samozřejmě nefunguje, na malýho bose nevím. A druhé věci jsou pasivní, které mám u sebe.
a jsou asi buď rovnou použitý, anebo se automaticky používají na té mapě, jako se použil ten klíč do těch dveří, kde jsem vlastně přeskočil jeden level díky tomu. Mohl jsem jít skrz dveře, když mám klíč, předpokládám, já jsem ho měl. A nebo můžu jít normálně přes další level. No, jenže u těch věcí, které sbírám, je problém v tom, že já když zapíchnu toho bose takhle ze zhora, nebo výskokem nějakým, nebo zrovna nad ním skáču, se mě tam přehazuje, a v tu chvíli chcípne, tak já jak jsem ve vzduchu, tak tu věc seberu, aniž bych věděl za prvý, aniž bych to viděl, a za druhý, aniž bych se rozhodl, jestli to chci nebo nechci. Takže když se tam objeví ten jed a já zrovna v tom místě jsem, že jsem skákal ze zhora třeba nebo něco, tak to seberu a rovnou mi to sebere životnost. Protože kdyby normálně se tam objevil někde a já se pak rozhodl, jestli to chci nebo nechci, tak samozřejmě jed bych si nevzal, ale když se to objeví rovnou ve mně a vemu si to, tak to je napart. A potom ten hlavní boss tam je. Ten na mě teda reaguje, že se mě bojí, když já na něj jako chci skočit a zapíchnu to ze zhora, tak on ustupuje pryč, utíká, bojí se. Jenže pak začne na mě střílet, když já se rozhodnu teda ručně do něj sekat, tak na mě začne buď foukat oheň, anebo střílet, plivat plameny. A tomu už se těžko utíká, protože je to rychlej útok a já jsem blízko něho. Takže já jsem na něj měl jedinou taktiku, párkrát na něj takhle skočit, zahnat ho do kouta, abych potom mohl utíkat a zkusit doseknout a snažit se utíct. A nebo snažit se co nejvíc sekat. On má malou životnost, takže naštěstí jde dodělat rychle, ale i já jdu dodělat rychle, takže je to vyrovnaný boj. Zkoušel jsem na něj používat všelijaký ty speciální věci, co jsem si nazbíral během levelu. Vypadá to, že mu to něco dělá, ale jestli to má vůbec význam a jestli mu to něco dělá hodně nebo úplně zanedbatelně, to nevím. A spíš bych řekl, že je to úplně k ničemu, protože jak jsem se na začátku koukal na to video, že jsem vůbec nevěděl, jak se tohle to má hrát. Jo. Naštěstí potom jsem zjistil, že všechno se dělá tím zapichováním nožem ze zhora nebo z boku. Jinak by to vůbec nešlo. Ty malý bose zabíjet. Takže nevím, jak... A v tom videu právě on ty věci vůbec nebral. Jemu to bylo úplně jedno, on běžel dál. A nechával to tam. Takže podle mě na toho hlavního bose to asi moc neúčinkuje. No. Spíš... No, kdybych se podíval ještě na to video dál, jak se má zabíjet ten boss, tak bych to asi viděl. Věděl, co s ním. Líbilo se mi, že uprostřed té hry na konci, nebo uprostřed, jo, prostě na konci třetího levelu jsem osvobodil nějakou ženskou. Takže tam byla nějaká změna, že to není jenom jeden svět za druhým, ale taky se tam něco takovýhle udělo. No a pokračoval jsem dál, jenže jako v normální hře by člověk měl šanci, že když se snaží, tak mu to půjde líp třeba. Což je i tady samozřejmě. Ale ne o tolik. Protože já se můžu snažit jak chci, ale když ten boss si mě tam veme a začne si mě tam přehazovat, tak já nemůžu nic dělat zase. Zase jsme u toho jako vždycky, že tam není chvilková nesmrtelnost. Tady to není sice tak úplně zlý, že by mě to úplně hned dokázalo zabít. Ale taky. A skočím na bose, jako vždy, na každýho, s nožem dolů. A když on v tu chvíli zrovna nic neudělá, třeba kostlivec, který tam hodně máchá tím mečem, tak ho zabiju a je po něm a jdu dál. No ale když zrovna začne máchat, no tak já tam začnu lítat ve vzduchu, pořád mě bude zabíjet, bere mi sice málo, ale stejně je to znát. No a nemůžu nic dělat, můžu jenom se snažit mačkat sekání. A občas se stane, že i během toho, co si mě tam přehazuje, tak já seknu. A když už má náhodou málo životnosti, tak ho tím dodělám. A když ne, tak ho maximálně zraním, musím počkat, až mě tam dohází. Dostanu se někam stranou, zkusím utíct pryč, rozběhnout se a skočit zase s nožem ze zhora dolů. S mečem. To je jediná taktika. Takže zase ta chvilková nesmrtelnost tam chybí. No a další věc, ta propracovanost, tam je hodně malá, protože zabiju bose a on jenom zmizí. Okamžitě zmizí. Žádná animace, žádný výbuch, žádný řev, nic. Stejně tak, ty nepřátelé jsou vlastně propracovanější, protože ty, když zabiju, tak aspoň nějak se rozprsknou, aspoň jsem měl ten pocit. Ale boss ne, prostě zmizí. Ten hlavní boss, ten aspoň umře normálně s animací, takže tam je to dobrý.
Ale jinak je to hrozně splašená věc, tam přilítne nějaký nepřítel, to turboprase, nebo co to je s tím rohem. Odlítne zase pryč. Prostě, a když ho kohokoliv zapíchnu, nebo prostě jdu, je tam malej boss, skočím na něj, hned ho sejmu, hned zmizí, jdu pryč dál. Hrozná splašenost je to. Takže za mě teda ta hra nic moc. A ještě zkusím to připojení, co nám tady nabídlo. Nemůžu si ani vybrat start. Počkat, já to mám si pauzlý. To bylo prostě. Ne, nemůžu si vybrat start. Nepauznu jsem to. Počkat, já zmáčknu. Tak já jsem se mohl jenom připojit a nic jiného. To je nějaký divný. A půjdu tentokrát dolem. Ještě si to dám, teda když jsem se tady připojil. Zase tohle je taková grafika, kterou bych zvlád já, což říká vše. Ani nemůžu nic dělat, můžu se jenom snažit tady. Teď jsem ho píchnul do ksichtu, takže ty by mi měla stačit jedna rána, jenže jsem dál, takže už nestačí. Takže tyhle věci můžu používat na ty nepřátelé. Když to dostatečně rychle poběžím, tak žádný nepřítel se neobjeví. Kostlivec. Podařilo se mi ho píchnout do hlavy a pak seknout, takže je po něm. Životnost 143, pořád jsem nezjistil, čím se mi to tady zvyšuje. Zase kostlivec. Já mu hodím tady tu střelu. Dostanu ji zpátky. A evidentně se tady o něco snažili. Se tady musí hledat i ten exit občas. Na pomoc mám kompas. Ale moc, no tak to bylo dobrý. Moc propracovaný to není, no. Ale má to druhý díl. A je to i na hrací automaty, tam to vypadá líp a hratelnost bude určitě taky lepší. Takže třeba potom ten druhý díl už bude vymakaný. No tohle to jako jak to... Mám reflexy jak já nevím co. Jo. Ještě ke všemu ta postava běží takhle blízko toho obrazu, tam kam jdu. Takže na tu reakci mám ještě o to menší čas. Tady chodím, já furt nevím, jestli tady chodím dokola. A nebo jestli je ten level takhle dlouhej. A teď tady bude zase pro vás dolů. Podle mě je to furt dokola. Je to dokola podle mě. Já jdu dolů. No, zase jsem blízko v obrazu a zase tam nevidím. Ale teda nevím, proč tohle to dělají u některých her. Měl by přesně obráceně, abych viděl... No teď jsem zase vlez nahoru. Abych hodně viděl dopředu, tak buď bych měl být v prostředku, anebo bych měl být naopak dál. No tady ty bludiště, to už začíná být hrozný opravdu. Protože tady je úplně všechno stejný, takže já vůbec nevím, kde jsem byl, kde jsem nebyl, jestli se to opakuje furt dokola, nebo neopakuje. Tady vypadá, že jsem zase vlastně kam... Že jsem celou dobu šel doprava a teď jdu celou dobu spodem doleva. Tady je aspoň něco jiného trošku, tady bych mohl se skočit. Musím to zapíchnout, ten už tam dávno nebude. Tady jsem, no tohle ten hryzáč. Vždycky hryže z jedné strany, pak se přesune na druhou. Má strašně hrozně moc životnosti. Mohu skočit, abych to nezdržoval tím lezením. No a bez kompasu teda netuším. A hlavně tohle se nějak nezbavím předem, už bych ho praštil dopředu. Což jsem ho i praštil, on mě stejně se na mě přisál. No a konec, hurá. Tyhle bludiště jsou hrozný. Taky se to tady rozšiřuje, protože celou dobu jsem měl tu mapu na jedné obrazovce, že jo, teďka ji mám
sice posunovací, tohle jsou jenom body, nebo SP, co vypadá. Má to ovládání teda. Na to skákání se teda jakž takž dá zvyknout. Ale... kdyby to byl normální double jump, skočím a pak ve vzduchu zmáčknu znova, tak skočí znova. By to bylo úplně v pohodě, ale tohle to je různý. No to tady zmizí to. Ani nevím, co jsem sebral, jestli jsem něco sebral. Tohle ten je zabíjí, když leze po stropě. Nemůžu nic dělat. Tohle levelu se už asi nedostanu. No, spadnu přímo na bose. Game over. Tak teď se připojit nemůžu. Nevím, proč předtím jsem se mohl připojit, teda možná jsem nějakou věc sebral, která je připojování, netuším. No a to ovládání, jak jsem teďka říkal, no. Ten double jump je hrozný, na to jsem nemohl pořád přijít, jak to funguje. Protože musím zmáčknout a pustit, tím skočím. A potom musím ve vzduchu zmáčknout a držet. A pak to udělá teprve ten double jump. Když to udělám jakkoliv jinak, tak to nejde. No a potom to střílení těch speciálek, těch věcí, co mám u sebe samozřejmě. Tak když já dávám často ten... to zapichování tím nožem dolů. To znamená, že musím udělat double jump, potom dát dolů a držet tlačítko útoku. A on udělá ten meč dolů. Nebo když chci dát meč dopředu, tak udělám to samý. Možná ani ten double jump nemusím dělat, ale to pak nikam nevyskočím. A je to tak rychle dopadnu na zem, že jsem si nevšiml, že by se to povedlo. Ale možná jo. A nebo když chci ten meč dopředu, tak musím zase vyskočit tím double jumpem, dát nejenom dolů, ale šikmo dopředu dolů a držet tlačítko útoku. A to pak píchne tím mečem dopředu. Což je celý komplikovaný, ale tohle by bylo v pohodě. Nejvíc na tom tenhle ten píchací útok komplikuje ten double jump. Ten komplikovaný double jump. Kdyby tam byl normální, tak je to v pohodě. Ale stejně... protože já potřebuju, já nevím, že se mi to, když se mi to povede ten meč dolů. Takže já vyskočím, dám dolů a několikrát zmáčknu, až vidím, že už konečně ten meč mám vytažený dolů. Protože se to nepovede hned. No což má za následek to, že já dopadnu na zem a ještě zkouším mačkat. A to znamená, že si kleknu a vyhodím tu věc, kterou mám v ruce. Kdyby to fungovalo spolehlivě, že vyskočím, dám dolů, zmáčknu jednou a 100% to udělá ten meč, tak by tenhle problém tady nebyl, protože bych nemačkal několikrát, ale já jak několikrát mačkám a během toho stihnu dopadnout na zem, tak vyhodím tu věc, co mám v inventáři. Což se mi několikrát stalo. Takže to ovládání je dost divný. A pak je tady ještě problém s tím, že když já lezu po žebříku, tak je sice dobrý, že já když skočím na ten po žebříku, po laně nebo po řetězu, a když skočím na to lano, tak on se tam chytí sám, takže já nemusím se tam nějak složitě chytat. To je dobrý. Ale když padám nějakou dlouhou šachtou, tak jenom padám a nemůžu se hýbat, nemůžu nic, nemůžu uhnout do žádné chodby, která je na boku. Jenom musím čekat, až dopadnu až úplně dolů. Pak na to se nalezu a musím vylézt tam, kde jsem byl a kam jsem chtěl. A když se mi to nepovede, tak zase celou dobu padám dolů a zase to celý musím zopakovat. Na druhou stranu je zase dobrý, že z toho lana nebo toho řetězu vyskakuju, nemusím skákat, stačí dát jenom do strany. A když už to mám ve voku, tak stačí vylézt do správné úrovně té plošiny, kam chci skočit a vždycky se tam trefím. Ze začátku se mi stávalo, že jsem tam buď nedoskočil, anebo se praštil o strop a spadnul dolů. Ale to už potom problém není, to se člověk naučí, že musí být si kostičku pod tou úrovní, kam chce skočit, nebo skoro na úrovni a tak se tam trefí. No
To by bylo asi všechno k této hře. To, co tomu dám za hodnocení, to teda opravdu netuším. Průměr nebo odpad? Odpad tomu asi nedám. Sice to není propracovaná hra. A ty nepřátelé. Vlastně ten hlavní boss je docela dobrý, no. A má to tam propracovaný inventář, jako různý věci a všechno. A tohle je teda úplně odfláklý, tady to demo. Normálně, když ta hra hraje sama, tak tam ty vývojáři udělají to, že tam nasimulujou nějaký hraní, anebo nahrajou, jak oni chvíli hráli. A pak to tam pouštějí. Ale tohle, to vůbec nemá s tím hraním nic společného. Oni udělali jenom to, že spustějí hru a pak dají panákovi, aby šel doprava, sekal a občas třeba skočil. Nehledě na to, co se v tom levelu děje. Takže on jde, skáče a jde furt dál. A vypadá to jako, že hraje, ale on přitom nehraje. On jenom jde doprava, občas pořád seká a občas skočí. A teď chvíli zkoušel jít i doleva, ale zrovna tam byla zeď. Jo. Takže to je demo, nedemo, úplně na nic. Takže já si tomu dám průměr. Jsem to docela jako hodinu a půl, skoro. No, světlý momenty to mělo, ale odpad to úplně není. Takže tomu dám průměr. To teda vypínám. A půjdu losovat hru na příště. Odstraním tady Dragon Bastra. Je ta dvojka ještě. Tak a z jaký platformy teda budeme hrát příště? Se rozvím právě teď. Bude to Lynx, to už tady dlouho nebylo. Lynx. A hra s jménem Rigar Legendary Warrior. Rigar. To je populární hra na hracích automatech. Jestli je to ta sama. Ale asi jo. Když je tam legendární bojovník, tak to bude asi to z těch automatů. No a zkusíme další dva náhradníky. Ještě jenom tak pro jistotu. Gauntlet. Dirt Encounter. Gauntlet je taková ta hra ze zhora. Jak je tam hromada nepřátel. Úplný davy. V tom bludišti takovým. Mám takový pocit. A potom druhý náhradník. Kung Fu. Kung Food. To zní zajímavě. To bych byl zvědavý, ale to nevím. Tady se můžete podívat na seznam videí, případně pořídit nějakou odměnu a získat hru na přání, anebo podpořit nějakou platformu, aby se losovala častěji. No a já příště nažávím Linux a budu hrát Rigara. Myslím si teda, že to bude nějaká kopie z toho automatu, zjednodušená. Tak uvidíme, jestli to bude hratelný. Docela se na to zvědavý. Bude to teda plošinovka, předpokládám. A když to bude úplně něco jiného, což může být taky, tak pak teda netuším. Ale myslím si spíš, že to bude nějaká kopie. Takže mě zajímá, jak se to bude lišit od té arkádové. Bude to určitě zjednodušený a jestli to bude hratelnější, jednodušší, anebo naopak. Spíš bych řekl, že by to mělo být jednodušší, no, než na těch automatech. Ale není to pravidlem.